Tak Ríšo, já gratuluju k vítězství a k prvnímu gólu takhle v extralize v tom žluto-černém tričku. Jaký je to pocit a jak hodně se nadmadřil? Tak děkuju. Já musím říct, že za problém bychom vyhráli, protože jsme si pro to vítězství dneska šli a makali jsme, když tam byly zase naše specialitky, kdy dáme gól, srovnáme a zase dostaneme v zápětí okamžitě. Zase prohráváme, ale nakonec jsme to ubojovali a jak říkám, šli jsme si zatím jako manšaft a podařilo se nám to. Ten počet přesilovek, ve kterých se vám nepodařilo skórovat, už se přehoupil přes číslo 20 a teď se vám naskytla ta příležitost na konci třetí třetiny, tak jak jste to tam sehráli? Tak ty přesilovky, trénujeme to, dá se říct, každý den a na tréninku to docela vypadá, ale jak vidíte v zápasech, tam ne. Tam, teď jsme to sehráli, byla střela na bránu, odrazilo se to a já jsem se ten puk našel a z otočky jsem to poslal k týce, kde bylo místo a jsem rád, že to tam padlo. Oni trenéři říkali, musí padnout možná nějaký ošklivý gól, aby to týmu začalo padat. Teď nemyslím celý ten zápas, ale myslím tu přesilovku, tak možná je tohle ten klíč, ta cesta chodit tam víc do brány. Tak určitě ta cesta, my se snažíme chodit do té brány, dneska se nám podařilo dát docela dost gólu, což nebývá tak častým. Ta přesilovka, odrazil se nám jasno poslal klíce, jedno jestli bylo ošklivý gol nebo hezký, a že jsou doma tři body. Vy jste sem přišel s tím, že trenéři po vás budou chtít dávat góly, trvalo to možná trochu déle, než jste čekal? Tak určitě byl bych rád, kdybych už dávno ten gól za sebou měl, ale snažil jsem se pomáhat jinak než gólama, ale samozřejmě jsem to měl v sobě, že je to určitě jeden z důvodů, proč jsem sem kašel ten gól a pomoct takhle týmu a šance jsem měl a dneska se to až podařilo, takže ještě je tak. Vítězný gól v bláznivém utkání, 11 gólů, to jste asi nečekali, proč se to takhle v úzovkách zdrhlo? Tak doteď jsme hráli zápasy na málo branek, moc jsme jich nedali, dneska nám tam napadalo, ale jak říkám, vždycky jsme dali góla, zápětí dostali a to se nesmí stávat, byly to laciné branky a my musíme si na tom sednout a zamyslet se nad tím, ať se nestává příště a třeba dát těch 6 gólů, ale dostat 1-2. Ríšo, bylo trošku zavazující právě to vědomí, jo, že vlastně klub o tebe stál, i když ty góly nepřišly, který od tebe čekal, že jsi říkal, to je fajn, jako rád bych tu důvěru splatil co nejdřív. Tak určitě jsem chtěl dát nějakou branku a pomoct k týmu, ale snažil jsem se mimo jiné pomáhat jinak, jinýma věcima, jak už třeba oslavení nebo nahrávky. Gól ne a nepadnout, ale já jsem si nad tím nedělal hlavu, zkoušel jsem to a věděl jsem, nebo jako tušil jsem, že se mě to v nejbližší době podaří a naše si to podařilo dneska. Samozřejmě, když se dá na 6-5 dvě minuty před koncem, tak to je lepší než třeba na 1-5, takže jsi jako načasoval to dobře. Tak je to hezký, že to byl takhle vítězný gól, ale jak říkám, my jsme potřebovali vyhrát. Těch výher máme jako šafránu a dneska jsme to strašně moc potřebovali a ještě jsme to urvali. Cítíš, že to bude velká vzpruha pro ten tým, protože bylo tam několik porážek, spousta o gól, minule v Boleslavi ještě vyšší? Já v to doufám, no, ale jedno, jestli v to doufám nebo věřím, musíme si nad tím všichni sednout a zamyslet se nad tím a jeden vedle druhého musí další zápas zase makat na 100%, tak jak dneska, musíme se vyvarovat těch chyb a těch gólů, jak dostáváme vždycky, když dáme gól, tak hnedka dostaneme, to se nesmí stávat. Dneska vlastně přišla tisková zpráva teprve, že pokračuješ v Litvínově, takže to až dneska bylo definitivně jasný, nebo? Tak už jsme to řešili pár dní zpět, já měl na výběr a chtěl jsem tady zůstat, samozřejmě byl jsem spokojený, hrál jsem, to samý Litvínov o mě stál, takže já jsem přistoupil na jejich podmínky, něco se tam upravovalo, ale to mě nevadí, já jsem chtěl hrát, takže je mi jedno, jestli se tam něco změní nebo ne a jak říkám, jsem rád, že jsem zůstal. Takže z extraligy, tam něco ještě se objevilo, nebo? Ne, jako vyloženě ve smlouvě, v korekce tam nějakých věcí, to je asi jedno. Ty jsi přál, ale aby to teda se prodloužilo do konce sezóny, asi i pro ten klid hokejista, aby furt nependloval někde? Tak samozřejmě mohl jsem mít na Spartu a být v nejistotě, co bude dál, nebo zůstat tady a hrát. A jak říkám,
Já jsem si vybral hrát tady, když se týmu nedaří, ale já věřím v to, že se to změní a budu se snažit 100% tomu týmu pomoct a to je důvod, proč jsem zůstal, proto tomu věřím a chci tomu týmu pomoct a nechci tady utíkat z nějaké potápějící se lodi, takže já věřím, že to změníme a dneska doufám, že jsme tomu dali impuls a bude to do lepších vod. A bylo cítit hodně dusno, že tady jako je trošku už nepříjemná atmosféra, že přeci jen těch porážek přibývalo v té Boleslavi, ta druhá třetina to byla šílenost. Tak nechci tomu říkat dusno, ale je to v každém týmu, není to jenom tady, když se prostě nedaří, nebo i v práci, je to všude v životě, když se nedaří, tak samozřejmě je tam špatná atmosféra a my jsme si to sami uvědomovali, že ty výkony nebyly takové, aby jsme byli spokojeni. V Boleslavi 5 gólů ve druhé třetině se prostě nesmí stát, to je katastrofa. Takže všichni jsme to věděli a jak říkám, dneska jsme si šli za tím jako jeden tým, jeden vedle druhého. Doufám, že to tak i vypadalo, protože ten závěr jsme strašně moc chtěli a urvali jsme to. A Jirka Šlegr mluvil o pokutách, čili jestli vás to mohlo nabudit, nebo... Tak určitě to správný krok, ty fauly tam byly zbytečný, takže určitě dobrý krok, protože se tomu musíme vyvarovat, ale kolikrát je to ten zápas takový, že prostě člověk tady neovlivní a udělá ten faul, takže není to nějak, že bychom chtěli, samozřejmě to i náhoda nebo nešikovnost, takže kolikrát se nedá ovlivnit, ale jak říkám, ty pokuty jsou na místě, nehrajeme dobře a já doufám, že teď se to změní. Jak říkám, jeden vedle druhého jsme dneska makali jako tým a bylo to vidět a to vítěz mi strašně rádi, jsme se to užili ty oslavy, takže doufám, že se to bude opakovat teď.